Erben der Erde die große Suche. Je hra nebo něco na Amigu. Ale to není všechno, že je to německy, dobře, to už jsme si minule řekli. Ale je to na 13 disket. A je to agahra. Takže vůbec netuším, co to je. A jestli to rozchodím. Protože je tam ještě něco, nějaký diskety s instalací. A jestli to bude chtít instalovat na hard disk, tak to budu půl hodiny instalovat. Až se mi to povede, tak zjistím, že to nefunguje, nebo je to nějaká blbost. Ale to se dozvíme za chvíli. Já to teďka zkusím normálně spustit. Z disket. Takže vemu těch 13 disket. A pustím to. A uvidíme, co to udělá. Zajímavý. A ještě jsem neudělal jednu věc a to už teď nenapravím. Já nahrávám ve stereu, ale Amigu vždycky nahrávám v monu, protože ono to má rozhozený ty kanály a nemohlo by to znít blbě. Ale to nevadí. Necháme to teda už tak. No, jenže ono to nic nedělá, takže to vypadá, že se to opravdu musí instalovat na hard disk. Já se ještě podívám, jestli se tam ty diskety hodily správně. A ty disk swapper, no bohužel se tam to tady nezjistím. Aha. No, takže tomu musím věřit. Dobře, tak to udělám ještě jinak. Dám tam teda ručně první disketu. Abych si byl opravdu jistý, protože ono to má nějaký šílený číslování. Takže tohle tu vyhodím. A šoupnu tam ručně první disketu, kde to máme. Se mi ani nevejde do toho prohlížeče. Windows jo, takový dlouhý název. Disk 1. Otevřít. OK. Tak opravdu nic. Takže to musím nainstalovat na hard disk. To znamená, že musím udělat jinou věc. Já tohle to vypnu. A musím nabootovat do workbenche. Následovně. To je úplně šíleně, ta disketovka jezdí sem tam. Ještě mám zrychlenou na 800%. Jsem nikdy nepochopil, proč ty workbenchové diskety nejsou reorganizovány. Aby to nemuselo takhle překlikávat tou hlavou. No nic, takže tady máme workbench, jenže já potřebuji vytvořit ještě hard disk, to musím v tom emulátoru nějak, tajně, aby to nikdo neviděl. A vlastně nemusím, ono to jde jako složku udělat, že jo? Jo, takže dobře, takže já si ve Windows někde počkat, vytvořím složku. No to asi můžu přesunout už sem, takže já si tady vytvořím složku třeba Erben. Tak potom si tu složku připojím jako hard disk. To mělo být jednoduchý. Add directory nebo archiv. Jak se bude jmenovat? DH0 třeba. DH0 ještě jednou. A bude to directory, takže složka. Kde to máme? Erben. Vybrat složku, OK, OK. Tak teď by se mi tady měla objevit DH0. Neobjevuje. Proč? Asi to chce restart. Takže F12 a restart. Nebo reset. Už zase tyhle dvě volby. Být či nebýt. Reset nebo restart. Asi reset. Nebo restart. Už zase nevím, sakra. Já to potřebuji jenom resetnout. Takže já dám reset. Aby tam všechno zůstalo a jenom to znova naběhlo. Control Amiga Amiga. Ale dáme reset. Budu věřit tomu, že to je tak, jak by to mělo být. Dělá to něco, co to dělá. Tak kdyby by to mělo najet s tím diskem teda. Prázdným. Jo, je tam. Jakou má velikost, to nevím teda. 2 MB, jo. To je asi za nesmysl. Když jsem tam žádnou velikost nenastavoval. No, nastavoval. Kdyby tam bláka. Bootable, read write, priorita. Tady se nenastavuje velikost. No tak to asi nezná velikost. Dobrý čekat.
Ne, nevím, tam je volno 20 giga. Ne, 40 giga. No, tak nevím, třeba to neumí. Dobře. A teďka na ten disk nakopíruju. Nenakopíruju. Tam budu instalovat tu hru. Takže já si tam teďka vložím disketu instalační. Diskety vybereme si. Zase musím na další sloupeček, abych viděl. Takže disketa, ono je to na 12 nebo na 13 disket, nevím, co je co, tak zkusíme tuhle, tu 12. Šupnu tam 12. disketu. No to fakt vypadá jak nějaká hra. Setup. Ježkovi zraky. Tady budu žonglovat disketama, to teda nebudu, já se to připojím jako DF1, doufám, že mi to bude brát. A šoupnu tam disketu s workbenchem. Bere ho to? No, ale to zase nebere. Dobře, restart. Reset. Tak, ještě jednou. Teď to najíždíš ty diskety, no, tak tam bude ale nějaký. Tam bude nějaký instalátor, který se sám spustí, že bych ani nemusel spouštět Workbench, ale tam jsem si nepotřeboval vytvořit joystick, tím už to plácám. Hard disk. No, uvidíme. Jo, takže to je nějaká muzika. Music Loud Stärke. Ježkový okna. Scrolling, PAL, Start diskete, disketen operationen, disketen testen, Festplatten Installation, to je instalace na hard disk, myslím. Proč to nejde zapnout? Já můžu odstartovat hru, jo? To je za nesmysl. Warnung, auf die Original Disk können keine Spielstände gespeichert werden. Mi to vynadalo. Startem. Něco to dělá. Že by se to... To se jako musí spustit z poslední diskety. Co to je zase za logiku? Tak místo Workbenche tam dám teda disketu 2. Dobře. Disketa 2. OK. Něco to dělá. Tak já jsem se, že to budu instalovat. To nakonec instalovat nebudu, jenom to spustím z poslední diskety. No. Taky zajímavá věc. To by mě teda nenapadlo. Takže na poslední disketě je instalačka, to bych ještě chápal. Ale že se to tím i spouští. Hele, New World Computing. Taková hezká animace. A už je tam bug. To bylo celý, jo. Na druhý disketě. Aha, tak jestli to půjde takhle dál, tak tam budou na konci piškorky. Disk 3. Já budu muset odjet tou kamerou. Protože zasahuju do obrazu, ono to využívá celý možný obraz snad. A už ne. Nějaký pračlověcký malby. No tak tomuhle. Tomuhle nerozumím, ale je to namluvený. To je nějaká vymakaná věc. Já jsem teda čekal nějaký německý slovník nebo něco takového, nebo německý mapy a ona to opravdu bude snad i hrát. Ale jestli bude nějaká založená opravdu na té němčině, tak jsem skončil. No ale tolik disket, tam musí něco být, že? Už tam byla hezká animačka, teď je tam hezký obrázek. A teď je tam druhý obrázek. Zvířata.
A to teda nechci odmačkávat, jestli to vůbec jde. Když je to takový poklad. To už nevypadá dobře. Já jsem tam navolil 8 mega RAM a 20 procesor. Plnohodnotný. Jsem možná neměl dělat. Já jsem to spustil na holý 12 kuli. Protože já jsem viděl tu instalaci na harddisk, tak jsem čekal, že to bude chtít větší nároky. To vypadá jako divočák, to vlevo dole, to vpravo nějaká liška. Ale teda vůbec nevím. No nevím, no, asi bych to odmáčk, ale možná tohle bude hratelnější, než to, k čemu se dostanu. Tam možná, až se spustí skutečně ta hra, tak tam skončím na první obrazovce. Ale co tam dělal ten New World Computing? Ty dělali King's Bounty na Amigu dobrou. No to se taky těším. Disk 2 zase. Jsem si mohl přehazovat, když tam dohodu, tak jsme hodím všechny ty diskety, jak si pak můžu jednoduše přehazovat. I když vlastně, když je jich 13, tak nevím, jak bych tam hodil třeba 11. nebo 10. Takhle tam si dále ručně. Erben der Erde. No, to opravdu bude snad hratelná věc. To by znamenalo, že to můžu přehodit takhle k sobě, abych na to viděl. Dokonce to vypadá i hezky. Dokonce i animovaný to bylo chvíli. Pokud se tam neobjevily titulky. A furt vypadá jako, že to někam spěje, tak já to nechci odmačkávat. To všechno přece mohlo být na jedné disketě. Zatím. Na první teda. Tak zatím to vypadá na nějakou adventuru. Což je problém. A adventury za první moc nemusím. Ani ty populární, jak jsou z nich všichni vyšťavený na písíčku. Za druhý je neumím. A za třetí, když jsou německy, tak se nedostanu z první obrazovky. To si děláte snad do země. Disk 4. Opravdu jsem to měl asi nainstalovat. Ale tam ta volba byla zašedlá, jsem to nemohl dát. Nevím proč. No, vypadá to tak. Aha, takže zvířata hrajou šachy, jo. Ježišmarja, na to opravdu bude adventura. Chodím s liškou. No, ale vypadá to hezky. A oni chodí za mnou. Hele, prase, to bylo tamto prase a jelen. To je hezký. Jak to, že tohle nepřeložil nikdo do angličtiny a nevoslavujou to všichni jako dobrou hru? Už na první pohled to vypadá líp než všechny možný. A teď jsem nějaký pomalý. Než všechny možný ty známý hry. Fne. Gehecu, to je, že mám někam jít, bych řekl. Jdi sem. Sem.
tady sedí. Já už jsem došel, už. Co se stalo? Proč je to tak pomalý? Redemit. No tak, co má znamenat? Proč je to tak cukatý? Tady něco mám. Já chci do další obrazovky jít. Gehe zu draußen. Jdi za drausenem. Aha, ono se to nejdřív má jako poznačit. A pak to vybrat. O, jsem někam došel. Jsem vylez z tohohle stanu. No, ale tu je takový vyskákaný divně. Tohle už vypadá jako chyba. Ten čumík je dobře nakreslený, ostatně jako všechno. Co k nám přidal, jo, nebo co, ne? Půjdu sem třeba. Když se podívám tady do toho stanu. A proč je to tak pomalý hrozně? To asi, že to načítá, nebo? No, nenačítá. To je šílený moment, asi tady trošku poladím emulátor. CPU a FPU. Co když tam dám maximální rychlost, tak mi to ulítne z obrazu, že jo? No, už je to lepší. Já vlezu tady do toho. Tady se něco děje. To mi vyloží budoucnost. Řekni mi něco. Ne, tohle já furt jenom chodím. Já potřebuji mluvit. Schau an nim benutze gib schleise. Nabídnout. Offen. Něco nabídnu. Ne. Nebo otevřít. A to bude otevřít. Asi. Schau an. Mluvím s ním. On vlastně nevím, co mi řekne. No tohle je blbý. Zrovna to vypadá tak hezky, že to je asi první adventura, kterou bych si i zkusil. No, tady jsou nějaký zabagovaný teda. Drink u prasete, jo. No to jako kam šipku, kdybyste mi sem dali tady nějaký pult. Tam si dá drink. Tím nikdo neobsluhuje. Nějaký demižony. Tohle zase. Ne, medvěd. Čau, medvěde. Je, to se mi líbí. Akorát by nemuseli takhle cukat. Já na to chci aspoň angličtinu, sakra. No, tohle nemá cenu. Protože já tady jako tohle to nedám. Vypadá to hezky, no, kdyby to takhle neskákalo. A ještě tak vědět, o co tady jde, ale tady asi se nebude nijak moc bojovat. Tady nemám žádný inventář, že mám podobně. No, asi těžko. No, jsem tady oplocený, takže nikam jinam nemůžu. Co když promluvím na prase? Tak tam mám dát disketu. Disketa. To mi to řek. Tady do baráku můžu. Já furt tady mluvím na dveře. Ne? Já chci jít k Tyrovi. Proč mi tady svítí to?
Jo, že to mám odevřít, aha, dveře. Aha, on to není blbý. Ale to je zajímavý, jo. Ta hra to ví, co mám udělat. Ještě mi to napíše, abych tam klik a udělal to, místo aby to udělala rovnou ona. Co to chtělo, čtyřku, myslím, že jo. Jo. Můžu jít ke stolu. V okno. Co když otevřu v okno? Nicht. Tak půjdu tady k posteli. Schleise. Schliebe. Nebo schliese. Schliese. Nicht schließen. Tak benuce. Tenhle moment to nechci. Gib. Stříhá ušima a nic. Redem mit. Dělej něco s postelí. Redem mit. No to jenom s lidma. Nim. Nim holzbett. Tak já musím zase jít zpátky, tady nic není. Mějte nic na stole. Taky nezjistím. Ne, tam nejdu. Dolů. Chci ještě někam dojít. Proč mi to tady skáče? Krucina, tady. Co ta save disketa? Optionen. Text. SML. Jo, jak má rychle plynout text. Asi muzika. Tam žádná není. Scrolling. Spielbenden, asi ukončit hru. Weiterspielen, nevím. Načíst, Weiterspielen. Tak ještě půjdu sem někam. Tady už dovnitř nelezu. Já chci někam ven, oni mě asi nepustí, ale někde by měla být nějaká brána, ne? Když je to tady oplocený. Ale tady mezi barákama to nepůjde, měl bych jít na nějakou cestu. Ale tady jsem za plotem a nevím, z jaký strany teda. To byl jen tak plot pro nic za nic. No tak tady bych strávil 100 let, ale jídelna nějaká u psa. Protože než bych tohle všechno prošel, prozkoumal všechny dveře, promluvil si se všema. Odsaď jsem přišel. Se nahrála muzika. To jsem ji neměl zapínat, protože se bude navíc ještě nahrávat. Oni už tady nejsou, ty lidi. To nebo zvířata. Já chci hrát. Ty šachy tady. Ním. Takhle to asi vypadá, když někdo neumí anglicky a zkouší hrát anglickou hru. Otevřít šachy, to je blbost. Schleisna. Kajne. Benutce. Nemám něco. Gib. No nic. Tak jdeme pryč. Tu muziku radši vypnu teda. Se podívám sem dolů, jen tak, jestli tam na něco nenarazím náhodou. Narazím tam na roh, tady odsaď se asi nedostanu. Protože
Ještě tady jsou nějaké velké dveře, to zkusím otevřít, když už umím otvírat. Můžu otevřít i tu druhou. Nemůžu. To vypadá úplně stejně. Tak to by bylo asi rychlý prozkoumávání, když tady všechny baráky vypadají stejně. Tady je zahrádka. Ale nemůžu tady nic natrhat. Ještě se podívám do jednoho baráku. Otevřeme. Vejdeme. A vypadá to stejně. No takže to nemá dál smysl. Moucho, blbá. Řešit, protože já tady nic nevyřeším. Já se podívám na Google. Tajně. Jestli English tam nebude. In English. Počkej, to je nějaká blbost. Jestli tam Amiga. Airbender, RD English. In English, tady se na to někdo ptá. English verze je k dispozici v New World Computingu. Od New World Computingu. Kdy to mám? A německá verze od Softgoldu. Co jsem to spustil? Já jsem spustil Softgold. Ježišmarja. No já tady jinou nemám, ale. Aha. Tady mám sice dvě verze, ale... Ani jedna není z New World Computing. New World Computing je publisher PC verze. Softgold publishnul německou Amiga verzi. Aha. Anglická verze je nevydaná. Ne. No tak to mám smůlu. Tak jestli tomuhle budu věřit, jakože asi jo. Tak mám smůlu. To je škoda. Ačka, tady ještě někdo píše anglická beta verze. Anglická mě nezajímá beta verze. No, anglická mě zajímá, ale beta verze ne. Někdo, zkoušel to někdo přeložit? Ne. My jsme to zkoušeli disassemblovat a je to prakticky nemožný přeložit. Nebo on nevím, aspoň snadno čitelný. No tak to máme smůlu. To znamená, že jsem skončil, protože tady v tom se nikam nedostanu. Ale dá si zahrát PC verzi, kterou ale teďka nemám. A ani se mi ji nechce hledat a schánět. Takže to je konec. Takže si to můžu zhodnotit. Není bohužel co hodnotit. Nechápu, proč nešla ta instalace. Já když tady dám schválně, když to kvitnu. To bude asi tohle. Tak to spadne. No. No je škoda. Instalace na harddisk nešla, to by rozhodně muselo být, protože to se nedá takhle přehazovat diskety během toho, co se prasete, zeptám, jak je. Ten, co chodí se mnou a ne to chce přehazovat diskety. Ale grafika je úplně parádní, nádherná. A celkově to vypadá pěkně, že mám chuť si to i zahrát. No ale bohužel, teda jediná použitelná verze bude asi na to PCčko. A jestli je to dobrá nebo špatná hra, si bude dost ukecená. To teda říct z tohohle nemůžu, no, ale aspoň vzhledově to vypadá pěkně. A co já s tím budu dělat? Jak tohle to asi mám ohodnotit?
Asi tomu musím dát průměr, no. Protože nevím. Německý hry bych neměl vůbec spouštět. Já jsem je u těch novějších nebo dalších platform většinou filtroval, ale někdy se tam v něco objeví. Protože nevím, většinou, když je to německá hra, tak je jenom německy. No, ale jako to nemá cenu dávat tam dalšího náhradníka, když jsem s tím strávil 30 minut. No. Takže tohle všechno k téhle hře, která se jmenuje úplně šíleně. Ale nečekal jsem, že to vypadá tak pěkně. Erbender, Erde, Dígdo se suche. No. Takže to je všechno. Já to teda vypínám. A budeme losovat další hru. Takže Erben. Das Erbe, ještě nějaký Erben Trons. No, aspoň jsme zjistili, co to je za hru. Já jsem ji neznal, vůbec jsem ji nikdy neviděl. I když jsem si ji pořádně nezahrál teda. No a můžu vylosovat další platformu teda. A to bude tentokrát něco jiného určitě. Mega Drive, ten tam skáče nějak často. A z Mega Driveu. To bude hra s názvem Super Mario Bros. 2, oni mě chtějí zabít. To je ten nejslavnější Mario, já nemám Mario rád. Ale i když tenhle ten ještě jakž tak jde, i když je ošklivý. Jo. A všechno to novější, to už opravdu... A třeba díky tomu teda změním názor. No. Thunder Force 2 je náhradník 1, to by byla letadlovka určitě. A Klax, hele, Klax na Mega Drive. Tak bychom aspoň viděli rozdíl, jenže ho neuvidíme, protože budeme hrát Mario Bros. 2. No a radši bych se teda podíval tady na ten odkaz a na jiný videa, kde je seznam různých her, který jsem nahrával, než na toho Mario Bros. 2. Protože... Já nevím, všichni jsou z toho vyplesklí. Mně se to nikdy nelíbilo. Mario se mi líbil jedině a naposled to bylo ve hře Donkey Kong. Tam vypadal ještě jako taková normální postava, ale pak jak z něj udělali toho stylizovaného opraváře v montérkách a s knírem, tak to je strašný. Pro mě je to strašný. Ještě, a nic, radši o tom nebudu. Tak si někdo nasazuje ty čepice s těma, ježišmarja. To prostě... Jsou určitý věci, které se mi nelíbí a úplně nesnáším a tohle je jedna z nich, tenhle design. Ale jak říkám, tohle ještě ta stará hra, že ta bude, předpokládám, že bude hratelná. Nelíbí se mi ta postava tam, i když je ještě pořád taková ta stará dobrá. A všichni to mají v oblibě, jenže zase je otázka, kolika lidem se to líbí, protože se jim to líbí a kolika lidem se to líbí jenom proto, že všichni říkají, že se jim to líbí. Takže to je taky takový menší rozdíl. Každopádně budu to hrát. Je to na Mega Drive. Originálně by to mělo být někde na něčem jiným. Mám takový pocit na nějakém Nintendo. Tak uvidím, co to bude, jak to bude fungovat. Jestli je to vůbec originální hra. Může kdo ví, jestli to tam vůbec portovali. Jestli to nebude nějaká nelicencovaná, ještě úplně portovaná divná divnost. Ale to se dozvíme příště. A teď jak o tom mluvím, tak jsem na to začal být zvědavej. No, tak uvidíme.